Česká televize uvádí Garfieldovu show. Garf cepce. Doktore Vyplet, před chvílí jste nám vyprávěl o důležitosti snů v našich životech. Přesně tak. Sny, které sníme, nám většinou ukazují život, který bychom si přáli mít. Takže můžeme vidět svět, jaký bychom si přáli. Má pravdu. Já sním o tom, že budu superhrdina, silný, inteligentní, neporazitelný. A o čem sníš ty, Garfielde? O boloňských špagetách. To je on, pokusný králík pro můj nový vynález. Chudák o ničem neví. Doktore, existuje nějaký způsob, jak sny kontrolovat? Ne, to je naprosto nemožné. Je to možné, já to dokážu. Můj nový vynález to dokáže. My si vytváříme svoje vlastní sny a my je kontrolujeme. Ale kdyby, nedej Bůh, někdo dokázal kontrolovat sny ostatních, tak by vládl celému světu. Ano, to přesně udělám. Mám jen dva sny. Jeden je, že chci vládnout celému světu. Opravdu toho chci moc? Nejdne, je čas jít spát. Jdi do postele. Ale předtím nezapomeň vynést koš. Ano, mami. Ale já musím nejdřív dodělat nějaké úkoly do školy. Můj další sen je, že už nikdy neuslyším moji matku, jak mi říká, abych šel spát nebo vynesl koš. Skvělé. Jako obyčejně vypadá, že tvrdě spí. Já mu pošlu nejhorší noční můru jeho života. Bude se strašně bát. Ha-ha! Ale nejdřív, aby si ničeho nevšiml, pošlu mu sen. Nejhezčí sen, který kdy snil. Ha-ha-ha-ha! Opravdu nádherný sen. To se mi líbí, Johnny, že jsi mě nechal spát několik dní. Máme něco k jídlu? Nebyl jsem si jistý, co bys chtěl. Tak jsem ti připravil 10 tun lasaní. Cože? 10 tun lasaní? A to je k obědu? Ňam, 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 ňam. Užij si to, nebude to dlouho trvat. Víš co, Garfielde? K večeři ti připravím 15 tun boloňských špaget. Ale nezapomeň na chleba. Garfielde, mám tady tvoje výsledky, jsi ve skvělé formě. Můžeš jíst úplně všechno, co chceš. A dokonce bys měl ještě trochu přibrat. Odí, chceš, abych ti házel klacek, je to tak? A říkáš, že potom už si se mnou nikdy nebudeš chtít hrát. Už vůbec nikdy? To mi ten den ale krásně začíná. Dobře jsem si napral břich, dnes mám ale štěstí. Garfielde, jen jsme ti chtěli říct, že už tě nikdy nebudeme oblékat do dívčích šatů. Nikdy, slibujeme. A taky se omlouváme za ty svatební šaty, když tě strašně slušeli. Ahoj, Garfielde, od teďka si už ze mě nebudeš muset dělat legraci. Já ti přinesu poštu a pak sám spadnu do hory bláta. Bravo, ještě. Vypadá to, že máme jen samé dobré zprávy. Tak si říkám, co asi přijde teď. Dobrý den, jsem velmi bohatý muž. Mám tady ten velký vak plný peněz. Vlastně nevím, co s nimi, tak si ho vezmi. Žádný problém. Garfielde, dám vynikající známku tvému pořadu. Je zábavný, je napínavý. A tahle část o snu je naprosto výborná. 4 hvězdy pro tebe. Ne,
teta Sylvie? Garfielde, něco bych ti chtěla oznámit. Protože mě v tvém seriálu nikdo nemá rád, navždy z něho zmizím. Sbohem, Garfielde. Teď, když je ona pryč 5 hvězd, možná i 6. Hlásím se přímo z centra města, kam přijeli ženy z dalekého okolí, aby viděli toho nejroztomilejšího kocoura na celém světě. Je to nezmar? Moment, to je můj sen. To jsem já. Přijeli ze všech částí země, aby ho viděli a pokusili se ho pohladit. Je tak roztomilý, že i já se k ním přidám. Počkejte, je můj! Uklidněte se, mám tady dost pro všechny. A dávejte pozor na moji srst, je jemná. Je těžké to přiznat, ale Garfield je o hodně hezčí než já. Vždycky to tak bylo a musím si to přiznat. Omlouvám se, Garfielde. Omlouvám se za všechno špatné, co jsem ti udělal. Omlouvám se, že jsem mě vždycky probudil. Za to, že jsem se vytahoval, že jsem vyhrál nějaký pohár. Za všechny chvíle, kdy jsem byl nesnesitelný a ty jsi mě musel strčit do krabice a poslat na druhý konec světa. Tady. Slibuji, že už se to nestane. Ušetřím ti práci a sám sebe odešlu. Už nikdy neuvidíš moji tvář, která není tak roztomilá, jak jsem si myslel. Sbohem, nezmare! A kdybys potkal tetu Sylvii, vzkaž jí, ať se nikdy nevrací. Nezmar je pryč? 8 hvězd? Ne, 10 hvězd? Vlastně si vezmi, kolik hvězd chceš a planety také. Stop! Odstupte od Garfielda. Viděla jsem ho. První? Arleno! Konečně jsem pochopila, jak jsi úžasný. Přitom už to opakuji tolik let. Garfielde, připravil jsem 100 kupic. A nevím, co s nima. Mohl bys mě od nich pomoct? Že jsi to ty, tak se obětuji. Podívej, beru zpátky všechno ošklivé, co jsem ti řekla. Tvoje břicho vůbec nevypadá jako přefouknutý basketbalový míč. Myslíš, že bys mi mohl snad jednoho dne odpustit? Budu o tom přemýšlet. To by stačilo. Večírek skončil, je čas na noční můru. Nejsme, vynes koš a spát. Za minutku, drahá maminko. A teď je čas na ošklivé sny. Vítej ve své nejhorší noční můře, Garfielde! Ne, Arleno, já vím, že jsem nejkrásnější ze všech kocourů, ale nemusíš mi kupovat všechny ty dárky. Johne, co bude k jídlu? Rozinky, už nikdy nic jiného nebude. Rozinky? Koláč s rozinkama, sendviče s rozinkama, cereálie s rozinkama, sushi s rozinkama, taco s rozinkama. Ale taky budou boloňské špagety. Jenomže místo špaget tam budou rozinky a místo masa jsem tam dal rozinky. Znovu jsem se podívala na tvé výsledky, Garfielde. Musím změnit tvoji dietu. Od teďka už nebudeš jíst vůbec nic. Ne, já si s tebou nechci hrát. Nechci si s tebou hrát. Já si s tebou nebudu hrát, Odi. Myslím, že jste to pochopili. Garfielde, pamatuješ si na ty peníze, které jsem ti dal? Tyhle? Zapomněl jsem ti říct, že z nich musíš platit daně. Po odečtení ti zůstane tohle. Domenci si vezmu a zaplatím tvůj účet. Nevím, co horšího by se mi mohlo stát. Počička! Tohle. Takhle vypadáš jako opravdová modní ikona. Ano, ty šaty jsou nádherné. Já si myslím, že je to absolutně out.
To si zaslouží 0 hvězd. Tvoje břicho vypadá jako basketbalový míč. Míč, který je moc nafouknutý. Musím z té noční můry pryč. To ale není možné. Je ve tvé hlavě. Dokud ten stroj bude na tebe namířený, bude v tobě. Nejdne, zapomeň na smetí a leti do postele. Okamžitě. Ano, drahá maminko. Výborně, dobrá, půjdu si lehnout, ale tu Garfieldovu noční můru nezastavím. Zvláštní zprávy. Dnes radnice rozhodla o zákazu prodeje lazaní ve městě a také zrušila víkendy. Týden budete mít. Musím se té noční můry zbavit a to oblečení. Ahoj, Garfielde, mám pro tebe poštu. Ahoj, Garfielde, jsem zpátky. Ahoj, Garfielde, jsem zpátky. Ahoj, Garfielde, jsem zpátky. Nevím, co ještě horšího by se mi mohlo stát. Vteřinku, i vždycky, když tohle řeknu, věci se zhorší. Vidíte? Vrátila jsem se a od teďka se objevím v každém díle. Tahle noční můra tedy nikdy nezmizí. Zmizí, až ty o tom rozhodneš. Nepamatuješ si, co jsem řekl? To my si vytváříme své sny. Ano. To znamená, že je můžeš kontrolovat, rozumíš? Mm-hmm. V tvém případě musíš udělat tohle. Nathan, ten hrozný kluk, co bydlí naproti. To jsem si měl myslet. Děkuji, doktore Whipple. Není zač, bylo mi ctí. Probuď se, probuď se, probuď se! Nejdne, vynes koš. Nejdne, jdi do postele. Je fakt, že je to zajímavější než to, co dávají v televizi. Co myslíte? Nathan, který má noční můry, to je super sen.